Hlavně zkušenosti jsou to pro holky samotný, protože ty hrají na hřišti s těma nejlepšíma hráčkama v Evropě. A já jsem jakoby moc ani z něho neočekával, protože jak Francie, tak Španělsko jsou prostě výborní top týmy a tu kvalitu nám na hřišti předvedli, takže obrovské zkušenosti hlavně pro holky. No, jednoznačně včera při hodnocení jsem to vlastně hodně zdůrazňoval, protože realitou je to, že prostě se Španělskem jsme vlastně nemohli dát ani gól, nebo nebylo z čeho, ale nicméně jakoby opravdu diváci jsou fantastický a znovu ještě jednou moc děkuji, že přišli podpořit holky přímo na stadion. Tým Itálie je obrovský silná, viděl jsem zápas se Španělskem a nebude to vůbec nic jednoduchého, ale je to prostě poslední zápas, víme to tady, už nemůžeme postoupit ani o tu šanci se jakoby bojovat, ale ten cíl je pořád stejný, budeme zkusit dát jakoby nějaký gól a ten styl nechám úplně stejný, akorát trošku prostřídáme hráčky, ty, kteří ještě tolik nehráli třeba, aby jsme to rozložili, ale budeme makat až do konce. A spíš je to o tom, že tyhle holky opravdu pro ně je to jakoby hrozná zátěž hrát proti těmhle týmům, ale musím říct, že některé individuální výkony byly fantastické, ale ty holky jakoby víme, jak můžou hrát, jo, a můžu zmínit, když nedat chválím jednotlivkyně, tak Denisa Jonášová v zápase se Španělskem byla opravdu výborná, takže ani mě to nepřekvapuje. Tak to nechám na trenérovi brankářů Markovi Juskovi, ale je to velice pravděpodobný, ale tu základní sestavu budeme určovat až večer po tréninku, takže uvidíme. Určitě to holkám připomenu, protože jiný zápas je o tom, kdyby Itálie už nemohla postoupit, ale teď je to opravdu reálný, protože pokud nás porazí a Španělsko porazí Francii, tak jak sami říkáte, prostě je to o skóre, ale my se budeme snažit hrát stejně. Jednoznačně to, co se nám dařilo s Francií, když jsme ještě měli sílu, tak prostě, aby jsme měli nějaký zakončení, nějaký centr, nějaký roh a prostě, aby hlavně zase přišli lidi a prostě viděli to, že ta snaha tam bude určitě 100% a já věřím, že to zvládneme. Tak jediné, co můžeme udělat, tak jsme měli výbornou regeneraci dva dny a teď prostě říkám, zkusíme se zamyslet nad tím, koho můžeme ještě prostřídat, ale věřím tomu, že i ty, co hráli vlastně celý zápasy, tak budou chtít stejně hrát, prostě holky jsou bojovnice a prostě po hru dostanou určitě volno i v klubech, takže vidím to tak, že budou chtít hrát všechny a uvidíme. Jo, je to super, je tady skvělá atmosféra, všichni si to moc užíváme a těšíme se na poslední zápas Itálii. Velké zkušenosti, jde to teďka už na nás vidět, že jsme unavený, máme teďka dva dny takový volnější a připravujeme se na Itálii. Určitě to jde znát, že jsou rychlejší, mají rychlejší reakci, v soubojích jsme takový vyrovnaný, když se do toho dostaneme, je to náročný. Jo, tak já jsem hlavně ráda, že jsem se sem dostala do té nominace a určitě je co zlepšovat. Jo, bylo to skvělé nastoupit proti takovýmhle soupeřkám a užila jsem si to. Jo, je super, že i v té 90. minutě, kdy prohráváme 5-0, že nás podpoří a je to skvělý. No, já moc nebývám nervózní. Něco podobného, co jsme hráli určitě teďka a snad se nám to povede. Naše silná stránka je vysoký pressing a doufám, že vytěžíme z toho gól. Tak to ještě nedokážu říct, ale doufám v to. Jsem ráda, že už jsem se dostala v takovýmhle nízkým věku do žen a je to pro mě jedině dobře.